takovýhle tajemství, kdyby si našel na konci pevnosti Boajar, tak bys musel být pěkně nastavený, teda jako. Se mohlo prodávat pod názvem ucpávka na arterie, vole. Jenomže já to neumím, no. Já to neumím tady tohle. Víte, to tady už třetí den všim, ty vole. No, ale vždycky jdeš do Prahy ještě, vole, rozumíš? Takže tady strávíš, vole, hodinu, vole, a čau, bambíno. Nečur, ty vole. Teď mě se, ty vole. Já jsem se přišel kamení. To mi navezli sámoty. Kouká na mě, ty vole, jak 5kilový datel, ty vole. To je, aby ho praštil tou lyží, aby se netrápil, ty vole. Obracečka na žaludek by se spíš hodila asi, vole. Jednoducho nezvládám to. Brusinek je tam jak za korunu a vole, samozřejmě, že jo. No. Za dlouhých zimních večerů. Dal bych si ještě sousto, ale tohle času nemáme, ty vole. Nevím, co to je. Slaný, vole, to je slaný, vole, že jsem přivezl ze slanýho, ty vole, normálně. Než takovýhle ryby, tak radši žádný. Tyhle ty chcípáci, tahleta ludra, skur... Prostě to přece normální kuchař nemůže dát nikdy na talíř, takovouhle věc, jako. Dětský menu, to už by to bylo jasný, ne? Room size salát. Burger podle pata a mata, vole. Sněhurčin závitek, rum burakový koule, vole. Ale no, tak co? Lidi se chtějí bavit. Jsou tady bramborové halušky se slaninou. Halušky mladý pastýřky jsou taky se slaninou. Pašerácká pochoutka jsou americký brambory taky se slaninou.